Dámy a pánové, rodák z Třebíče je synonymem pro klubovou věrnost. Neskutečných 20 sezon v NHL. Jediný klub New Jersey Devils. Stihl 4 olympiády, 4 mistrovství světa, 1 světový pohár. Dvojnásobný vítěz Stanley Cupu v NHL, 1240 zápasů. Vyhrál plus minus bodování NHL 26, Patrik Eliáš! Já nebudu lhát, tak jako občas, když takhle se hraje ta exibice, tak rád si vyslechne, vlastně, když vás představuju, vlastně, co máte za sebou, a pro mě ale ten top je to, když řeknu, že člověk nebo k mé osobě to, že je loajální a že odehrál celou tu kariéru za jeden tým, tak to je pro mě to nejdůležitější a to si vážím nejvíc. Moc jste se těšil na zdejší prostředí v Brně, které je vyhlášené vždycky bouřlivým publikem. Já jsem ho nikdy nezažil jako hráč, takže samozřejmě, když jsem byl malý, tak ano, ale to nahrávali jenom rodiče, takže to bylo trošku jiný, ale je vyhlášený a opět nesklamali prostě ty fanoušci, jsem říkal už jako to... Fanoušci v Severní Americe nebo v NHL se můžou učit od těchto fanoušků, ale samozřejmě je to jiná mentalita a brněnští fanoušci jsou známí a dneska to potvrdili, že jsou jedni z nejlepších v Evropě a musí se pro ty kluky tady úplně fantasticky hrát. New Jersey oznámilo tu velkou slavnost. Já už to nějakou dobu vím samozřejmě a je to obrovská podsta pro mě, to je samozřejmě pro hráče asi top týmové ocenění, kterého se může dostat a já říkám, nesmírně si to uvážím, těším se na to, na ten event a je to pro mě obrovská podsta být mezi těma jménama. Pátý, no, první útočník, pátý z hráčů. Já jsem u toho byl samozřejmě u všech těch vyvěšování, u těch ceremoniálů, takže jako vím a každý to na to reaguje jinak, ale pro mě to bude oslava té dlouholeté kariéry, nejenom pro mě, ale pro rodinu a pro známé. Chodím dál hrát hokej, plánuju dál hrát hokej úterý, čtvrtek v Letňanech a samozřejmě tím pádem mě zase tak tolik nechybí, ale jako je skvělý vždycky se takhle zahrát opravdu na úrovni s klukama, s kterýma jsem to třeba dlouhé roky hrál a myslím, že mě bude chybět, tak pak uvidíme, co jak dál.